Zítra na ně vyrazíme a zlikvidujeme. Už jsem to vymyslel jak. Vypadni! Vypadni! Zavolá znova! Řekl jsem, že zavolá znova! Ty vole, co to děláš? Co bych dělal? Nic nedělám! Tak proč si rozsekal telefonní budku? A prostě jsem měl na to chuť. Ne tak blízko, ne tak blízko. Hele, já jsem Fleko, tohle je Možo? To by říkají jak, vole? Drakouš, Drakouš! My, já a Možo, No. my jsme od Lepkounu. Od koho seš ty? Od kvaltu, od kvaltu. Nikdy jsem o žádných kvaltech neslyšel. Dřív jsme bývali furťáci, ale teď už nejsme. Jo, ano, nějaký furťáky z Westside znám. Jo, moc mě neštvi. Hele, měl bys přijít k nám. Jo, a proč? My jsme ti nejhorší. My jsme ti nejhorší, my jsme ti... Hele, jak se můžu stát leprounem? Co to kecáš, vole, Lepkouni? Leprouni, lepkouni, jaký je v tom rozdíl? Máte kliku, že sedíte tady se mnou. Neměj strach, brácho, dostaneme tě Jo. k nám. Poldové, jdou poldové. Bacha do nohy, přejedou vám je. Seržant Loko. Ale. Pojďte sem. Co to děláte, hoši, ha? Hombre, děláme nada. Co to je? Hombre. Víte něco o tom ničení majetku před malouchy? Není problém, tady žádný problém není, o čem to mluvíš, vole? Páni, no tohle, ruce opřít do zeď. Ty taky, Čiko, no tak dělej. Roztáhnout nohy, no tak, na co si hraješ? No tak, vole. Roztáhni nohy, Tak jo, no tak jo. dělej. No, Není hout, nehýbej se a mleč. Drž zubák, ven z auta. A pojď sem, odhoď zbraň, pojď sem, teď si trochu zašpásujem. Víte, co tím myslím, zašpásujem? To bude maso. Teď roztáhni nohy. No roztáhni je, no a ty ho nakopni. No nakopni ho. No nakopni ho, víš? Líbí se ti to, tak ho kopni ještě, ty vole. Líbí se ti to, no doděj. Kopni ho. Bacha, zadrž, stačí. Jonesy, je už dost? Ať dal do toho auta, no? Dal do toho auta. Co to udělá? Pije nám krev, ne? Tak mu otevřeme hubu, co říká? Tak co je, ještě stačí? Dobrý? Spokojený, ale bez vady, ne? A padáme, pojď, dělej. Nevadí, že nepane. Co tomu říkáš, bracho? Moje malá holčička, pojď A sem. to je můj mladší bratr Bart. Ahoj, Bade. Jak se jmenuje? Dobrý. Ahoj, holčičko, tak ty chceš tátu upustit. Tohle je Eugene. Ahoj, Tackleberry. Ahoj. Pevný stisk. Kouknu se na tu pečení. Jo, zkontroluj Kejtu zlatou. Hej, pojďte, sedněte si. Moje holčička říká, že seš přes sebeobranu. Svatá pravda, pane.